ten Kiri, to je co? A to je holka. Ta je nějaká divná. Ale připadá mi, jako kdybych ji už viděla. Mně taky. Mně ne. Takový zvoka jsem ještě v životě neviděla. Hele, a prej pičku, tak Sunday. Počkat, Sunday? Tak tohle to mi něco připomíná. Ale klid, lovely day. Klid. Myslím, že padám. Kdo? Lenko. Drž Golden Boy a nedělej blbosti. Jo. Tak. No, nám to zdá taky divná. A já jsem myslela, že se mi o tom jenom zdálo. Opravdu? Otavené v koni sýru. Kiri? Ne, myslím o tom, že smává volnýva. Ale to těžko, mluvíte s náma pořád. Pořád nás se jenom tak nezbavíte. Nechte mi prčit tak dřívu. Mandy, teďka na to není vhodná chvíle. Ano. Lidej, pojď blíž ke mně. Ne, ke mně. Ke mně. Dejte mi už pokoj. Jste už ubohý. Jo. Jo, Mandy, jsi ubohej. Ty jsi ubohej. Ne, ty víc. Ty. Kde jsi hezčí? To je jedno, neřešte vaši krásu. A řešme raději ty ztracené koně. Už je to 3. den a my stále ani nemáme žádnou stopu. Pojďme, jedeme ještě dál hledat. Tak jo. Tati, ale já jsem byla nějaká povědomá a to jméno taky. Jsem myslela to Bibě. Tady sem přijdou a budou tu ty koně hledat a najdou je tu. No tak musíme dávat pozor. Budeme palovat balónky. Jo, co to bylo? Postavíme stán. Tady je to ale bezva. Jo? Co to? Jo. A nezapomeňte, že já mám dneska narozeniny. Je to bezva. A nesmíme zapomenout, že dneska má Ashley svoje kulaté narozeniny. Ahoj, tak tohle je můj narozeninový pláček. Já opravdu cool. Tak se podívejte, bude na něm ta nejlepší narozeninová party. Budu mít svoje kulatiny a to mi už bude 100. Tak tohle je ten bezva pláček. Bude na něm ta nejlepší party. Pro hudbu, než dorazí hosté. Moje party se povedla. Jsou tvoji hosté. Tak vítejte u mě na party. Mám svoje kulatiny. Je mi 100. Balóny. No to je úplně úžasný. Co tam je napsanýho? Happy birthday, Sabine. To je kolát. Spadlo mi to, promiň, holčičko. Trošku se snapil, že jo? Tak já pustím hudbu a rozjedem to tady, ne? No, co to zase bude? Tak už to hraje. To je moje oblíbená. Co to je za idiotskou hudbu? To je moje oblíbená. Od skupiny Vy. Stella. Nelíbí se ti? Já ji žeru. Ano, je stejně sexy jako ty, baby. Tak jo. A jdeme rozbalovat dárky. Neutačníka. Tam ještě bude.
není krásnýku, takže ti opravdu povedz. Je, pardon. To byla ta suška. To bude dojem dárečku. A něco se vypadá jako ústa. To je ohlávka. Aha, ty jsi se neviděla. A to je co? To je to, Sapino, máš vlastně divné narozeniny. Ne, to jsou dobré. Dorko, dej si ten dobrý dor. Tak jo, jdeme na dor. Na blesti. Ale, jsi dobrý. Já miluji smolíky. Mňam, ten je dobrý. Bože! Dobrý si a idiotský párty. Nechoďte lidi. Nechoďte. Rozjedem to tady nevělkým. Zaspívajte. Happy birthday. Happy you. Happy birthday to you. Happy birthday. Milé. My padáme!